Takže dobrý den přeji, vítám vás na dnešní hodině biblické školy a přeji vám stejné požehnání při studiu, jako já jsem měl při přípravě této biblické hodiny. Osobně považuji list Koloským za jednu z nejúžasnějších knih v celé Bibli, protože je to kniha, která skutečně vyvyšuje Ježíše Krista jako hlavu církve, ale i toho, který byl, který je a který přichází a ve kterém se všechno spojuje. Toto poselství bych vám chtěl zprostředkovat v následující hodině a nejdříve bychom se podívali na otázku autorství listu, následně potom na dobu a místo, odkud apoštol Pavel dopis psal. Podíváme se i na město Kolosis jako takové, důvod vzniku, obecnou charakteristiku. Následně si probereme jednotlivé kapitoly a jejich hlavní poselství dopodrobna. Takže list lze vnímat jako nadčasový, protože ukazuje přesah Božího slova přes věky a právě prorocké vidění tohoto listu způsobilo jisté pochybnosti o pravosti autorství apoštola Pavla u listu Koloským, které se však ve větší míře objevily až v 19. století. Pavlovo autorství odmítala zvláště tubigenská škola, která vycházela z domněnky, že epištola obsahuje gnostické myšlenky až z 2. století. Je pravda, že tyto myšlenky se v 2. století více rozšířily, nicméně je zřejmé, že ve městě Kolosis byly už v 1. století, to znamená v době, kdy apoštol Pavel v tomto městě, respektive v okolí, sloužil. O tom si řekneme za chvíli. Dnes se ještě za závažnější považují určitý argumenty, které se týkají slovníku, stylu a učení tohoto dopisu ve srovnání s jinými Pavlovými spisy. Ale toto vše není dostatečně silné, aby mohlo vést k odmítnutí Pavlova autorství a bez větších pochyb lze konstatovat, že autorem listu Koloským byl apoštol Pavel. Spolu s pastorem, který měl na starosti list efeským, tak o tomto nepochybuji. I když je pravda, že významná podobnost listem efeským některé podnítila k tomu, aby dokazovali pravost tohoto dopisu a zase odmítali pravost listu Koloským. Na druhou stranu jiní vedatelé pochybující o autorství apoštola Pavla u epištoly efeským prohlašují tuto epištolu za přepracenou verzi epištoly Koloským, k níž kdo si přidal dovětek. Obojí lze úspěšně vyvrátit a lze konstatovat, že list napsal apoštol Pavel. Mimo jiný to je potvrzený souvislostí s listem Filemonovi a charakter tohoto krátkého dopisu, který budeme probírat v některé z následujících hodin biblické školy. List Filemonovi se týká uprchlého otroka Onezima, který se vrací ke svému pánu. A autor dopisu Koloským ve 4. kapitole v 9. verši píše, že spolu s Tychikem odesílá do Kolos i Onezima. Nacházíme zde také zvláštní poselství pro Archipa v 17. verši 4. kapitole, jenž se v listu s Filemonovi jmenován jako člen domácnosti. List Filemonovi obsahuje pozdravy od Epafra, Marka, Aristarcha, Démase a Lukáše a stejná jména uvádí i Koloským ve 4. kapitole v 10. a 14. verši. Těžko si lze tedy představit, že by některé z těchto poznámek o určitých lidech byly neautentické a vymyšlené. Jediný způsob, jak tomu porozumět, je spojovat epištoly Filemonovi a Koloským jakožto dílo téhož autora napsané ve stejné době. Jak říká doktor Moule, nepochybně se ukazuje, že list Filemonovi napsal apoštol Pavel a že existuje úzká souvislost mezi listem Filemonovi a Koloským. Nakonec a především v první verši Koloským i v posledním listu Koloským se apoštol Pavel k autorství hlásí a argumenty, že to byl některý z jeho žáků ve světle výše i níže uvedených argumentů neobstojí. Tím bych toto považoval za uzavřené a nespochybnitelné, že autorem listu Koloským, Efeským i
Filemonovi byl apoštol Pavel. Na tomto místě bych chtěl říct, že list Koloským je jeden ze dvou listů, který apoštol Pavel píše do sboru, které sám nezaložil, anebo nejsou adresovány osobám, které byly přímo pod autoritou apoštola Pavla, ať už to byl Titus nebo Timotej. Jeden z těch listů byl list Římanům. O sboru v Římě se předpokládá, že ho založil apoštol Petr. Navzdory tomu list Koloským je psán do tohoto města, o kterém si za chvíli řekneme více podrobností, a je zřejmý, že Pavel toto místo s největší pravděpodobností nenavštívil osobně, nicméně tam vyslal člověka, který byl podřízen, a to z Efezu, Epafrat. A tento byl s ním potom i v Římě ve vězení a následně, respektive když sloužil z Efezu, tak založil právě sbor v Kolosis. Tam je potřeba vidět právě autoritu služebního daru, kterým byl apoštol Pavel pro široké okolí Efezu, ať už pro sbory v Laodici, kterým a další sbory v Malé Asii. A lze konstatovat, že navzdory tomu, že tam nebyl osobně, tak tyto sbory patří pod autoritu právě apoštola Pavla. Je to obdobné jako v našich sborech. Možná, že senior pastor Jaroslav Kříž nebyl na všech místech, protože v Čechách i na Slovensku těch míst už je poměrně celá řada. Ale i když tam nebyl, tak pokud vedoucí, který tam založil tu práci skupiny či sboru, se hlásí pod autoritu církve milosti, tak v podstatě tím se automaticky řadí do podřízenosti autorského, pod autoritu vlastně služebního daru senior pastora Jaroslava Kříže. V té souvislosti bych řekl, že epištoly byly něco na úrovni dnešních článků, například v Logosu, proto doporučuji velmi články v Logosu, a to především články od senior pastora Jaroslava Kříže. Dále bych se rád zabýval dobou a místem, odkud apoštol Pavel dopis psal. Faktem je to, že podnětem k napsání tohoto listu bylo mimo jiné falešné učení, které se objevilo právě v Koloském sboru a ohrožovalo jeho duchovní budoucnost, tak jak můžeme vidět ve 2. kapitole v 8. verši. A poté, co Epafras, vedoucí a pravděpodobně i zakladatel Koloského sboru, cestoval za Pavlem, aby ho navštívil a informoval o situaci v Kolosis, tak Pavel odpověděl na obavy a na to, co se dělo v Koloském sboru, právě tímto listem. Jisté je to, že v této době byl ve vězení, to vyplývá ze 4. kapitoly, kde ve 3., 10. a v 18. verši apoštol Pavel jasným způsobem píše to, že je ve vězení, kdo tam s ním byl a jakým způsobem v tom vězení fungoval. A s největší pravděpodobností lze konstatovat, že toto vězení bylo v Římě, jak vyplývá ze skutku 28 kapitola a 16. až 31. verš, a čekal na projednání svého odvolání před císařem. Pavlův spolupracovník Tychikus doručil tento list, list Koloským, za Pavla osobně do Kolosis, tak jak můžeme vidět ve 4. kapitole listu Koloským v 7. verši. Neznáme žádné vhodnější místo kromě Říma, kam by mohl uprchnout otrok Onesimos, kterého potom posílá zpátky vlastně do Kolosis k Filemonovi, a obsah a osobní poznámky v dopisu spíše odpovídají Pavlovu uvězení v Římě než v jakémkoliv jiném městě. Kromě
této skutečnosti, že to mohl psát z Říma, jsou ještě dvě možná místa, odkud by mohl psát, a pro jistotu je zmíníme a zároveň i vyvrátím, proč se domnívám, že z těchto míst to nebylo. Jedno z těch míst byl Efes, což je místo, kde byl Pavel sice ve vězení, a za nejdůležitější argument pro jeho podporu se pokládá prohlášení ze 2. století, kde v Markionově předmluvě k tomuto listu, k tomuto dopisu je zmínka o Efezu, ale pokud listy Koloským a Efeským vznikly ve stejné době, což se ukazuje jako na nejvíc pravděpodobné podle listu Efeským 6.21 a Koloským 4.7 a následující, kde je tam poměrně výrazná podobnost, tak musíme tuto eventualitu s Efezem jasně a rozhodně vyloučit. Dalším místem, kde byl a Pavel trávil čas ve vězení, tak je Cezarea. A ve prospěch Cezareje se uvádí celá řada důvodů. Jeden z nich může být i ničivé zemětřesení, které proběhlo v Kolosis, ale k Pavlovu uvězení v Římě patrně došlo dříve než k zemětřesení v Kolosis, a jeví se jako nepravděpodobné, že by všichni jmenovaní ve 4. kapitole byli s apoštolem Pavlem, když byl vězněn v Cezareji. Suma výše uvedeného a toho, co jsme si řekli do této chvíle, tak je to, že je nadevší pochybnost pravděpodobné, že psal apoštol Pavel z vězení v Římě, a to někdy v letech 60 až 62 našeho letopočtu. Nyní se více podíváme na samotné město Kolosis. Kolosis řecky Kolosai bylo ve starověku město v jihozápadní Frygii v dnešním Turecku na řece Lykos nedaleko jejího ústí do Meandru. V sousedství byla města Hierapolis a Laodicea. Laodicea je město, které potom známe z listů, které psal sborům vlastně ve zjevení ve 2. a 3. kapitole. Původně toto město leželo na silnici spojující Efes s Dálným východem, což byla velká spojka právě k městu Efes. Vo Efesu můj kolega, který měl před tuším, že před minulou lekci list Efeským, tak hovořil poměrně zevrubně a ukazoval Efes jakožto metropoli podobnou dnešnímu New Yorku, to znamená město, které skutečně mělo velký význam, leželo tehdy při moři, bylo přístavem a zároveň se tam skutečně koncentrovala velká masa lidí. Kolosis bylo menší město, zároveň v době apoštola Pavla už postupně ztrácelo na významu, protože byly vystavěny důležitější a hlavnější silnice a trasy, které spojovaly Dálný východ právě s Efezem, a Kolosis už nebylo tak významné v té době, proto se domníváme, že apoštol Pavel toto město zřejmě vůbec nenavštívil. Možná, že ho navštívil při své třetí misijní cestě, když 3 roky trávil čas v Efezu. Faktem je to, že kromě toho, že to bylo město podél této silnice, tak bylo známé a proslulé výrobou látek a barvením vlny. Ve starých dobách bylo proslaveno zvláštní černou lesklou vlnou, kterou místní řemeslníci získávali z ovcí chovaných na okolních horských úbočích. V době apoštola Pavla město již upadalo a i když bylo poměrně velkým pořád sídlištěm, tak v roce 60 po Kristu ho velmi výrazně potom ještě dorazilo ničivé zemětřesení. Podle Koloským 2.1 to vypadá, že zde Pavel nikdy nekázal, ať se tu snad, jak jsem zmiňoval před chvílí, mohl zastavit při té své třetí misijní cestě. Sbor zde pravděpodobně založil Epafras, vyslaný Pavlem do Kolosis jako misionář, Pavlem poslaný pastor a řídil ho později Archippus, tak jak vyplývá s Koloským z 1. kapitoly 7. verši a 4. kapitoly 17. verš.
Během třetí misijní cesty působil apoštol Pavel 3 roky v nedalekém Efezu. Tak, jak můžete vidět na mapce, bylo to nějakých 160 kilometrů, což z dnešního pohledu je kousek, nějaký 2 hodinky cesty autem. V té době to bylo nicméně na několik dní cesty. To znamená, jak jsem zmiňoval před chvílí, tak je pravděpodobné, že Pavel tady možná procházel, ale delší čas tady netrávil. A evangelium se nicméně dostalo do Kolosy s prostřednictvím Epafry. Většina křesťanů pocházela z řad pohanů, tak jak vyplývá z 1. kapitoly 27. verš, případně 2. kapitoly 13. verše. Ale od doby Antiocha Velikého se v sousedství nacházela poměrně významná židovská osada, která v podstatě nějakým způsobem potom poznamenala i to, o čem se budeme bavit potom i ve 2. kapitole listu Koloským, kdy začaly i být poměrně silný judaizující vlivy a snaha podobně jako v Galácii dávat větší důraz na zákon, než by bylo zdrávo. Jak jsem zmiňoval, tak Filemon a Onesimus byli členové sboru v Kolosis. Pavel napsal list Koloským a tímto vlastně Kolosis jako takový se stalo mezi křesťany obecně známými, ale jak jsem zmiňoval, ať už v době apoštola Pavla, v dnešní době byste tam našli pouze nějaký rozvalený podobně jako třeba v Derbe nebo v Antiochii Pichsický, dneska už tam v podstatě nic zvláštního nenajdete. Nicméně lze konstatovat, že tento sbor vznikl jako ovoce Pavlovy služby v Efezu, i když zprostředkovaně, a tento sbor je pod Pavlovou autoritou, stejně jako ty sbory, které založil on sám. Když se podíváme dále na důvod vzniku, tak je zřejmé, že apoštola Pavla ke vzniku dopisu vedly 2 věci. Jednak psal do Kolosis Filemonovi, kterému posílal zpět jeho uprchlého otroka Onesima, kde se za něj přimlouvá a nějakým způsobem mu i připomíná to, co udělal Pavel pro Filemona, a dává mu do zřetele, aby zacházel s Onesimem takým způsobem, aby to bylo odpovídající tomu, že Onesim jednak se obrátil ke Kristu a jednak udělal podle všeho dobré věci pro Pavla, aby toto bral v potaz i Filemon, když bude přijímat Onesima. Zároveň využil příležitosti napsat celému koloskému sboru, a nejenom koloskému sboru, ale v podstatě i sborům, které byly v okolí, protože to, co bylo zvykem, že když přišel dopis apoštola Pavla do nějakého sboru, tak v ten dopis se četl v širokém okolí, četl se veřejně a byl velmi přínosný pro celé okolí. Epafras přinesl apoštolovi Pavlovi nejenom povzbudivou zprávu o situaci ve sboru, která se jevila jako velmi dobrá, protože tam ukazuje, tak jak můžeme číst v 1. kapitole, 4. až 8. verši, že je tam láska, že tam je víra, že je tam náděj, která je zakotvaná v nebesích, to znamená všechny ty atributy evangelia, které jsou stěžení pro to, aby mohlo boží dílo růst. A je zřejmé, že toto všechno bylo velmi dobré, ale krom toho byly zneklidňující informace, a to o falešném učení, které se rozšířilo v Kolosis a okolí a hrozilo nebezpečí, že odvede tamnější křesťany od Kristovy pravdy. Zvláštností tohoto sboru bylo, že se zde objevily silné okultní vlivy řecké filozofie a okultní zasvěcení gnostického charakteru a vliv mystérií spolu ještě navíc se židovskou v podstatě smíšeninou, a k tomu se dostaneme za chvíličku, kam až to vedlo. A k tomu všemu přibylo i židy hlásené dodržování zákona a povzbuzování k obřízce, podobně jako v galackém sboru.
dodržování svátků, pravidel ohledně jídla, pití a k tomu všemu se přidali i zákonnictví, které však nebylo vyvýšením vlastně zákona jako takového, ale mělo to znamenat popřením Ježíše Krista a jeho historické úlohy a právě apoštol Pavel ve 2. kapitole, ale už v 1. kapitole vyvyšuje Ježíše Krista jako skutečně hlavu církve a zároveň toho, ve kterém všechno je spojeno a který je prvenstvím ve všem. To vše ještě bylo právě doplněno spoléháním na lidskou moudrost a poznání, mudrování a filozofování. Dohromady to potom se spojilo v jakousi judaistickou, pohanskou, gnosticickou filozofii, připomínající a vedoucí až do takového křesťanského okultismu, který i dnes leckde můžeme vidět a pozorovat a před kterým je potřeba se mít na pozoru. Dále pak a Pavel napadá asketismus a uctívání andělů, což všechno mělo za výsledek znehodnocení osoby a díla Ježíše Krista. A tato zpráva přiměla Pavla k psaní dopisu, kde vidíme Pavlův důraz na Kristovu svrchovanost a slávu jako Božího syna, který je ve všem a ke všemu více než dostatečný. Toto je hlavní poselství celého dopisu, ukázat Ježíše Krista jako Božího syna, jako logos, který přišel v těle na zemi. Pokud se budeme zabývat obecnou charakteristikou listu, tak můžeme říci, že list Koloským se v určitém směru velmi podobá listu Efeským. Je z něj cítit, že byl psaný ve stejné době, nicméně list Efeským je daleko více směřován k církvi, ke služebnostem v církvi, k duchovnímu boji, ale list Koloským je především o vyvýšení Ježíše Krista. I proto tento dopis mě velmi povzbudil a obnovil i moji lásku k Ježíši Kristu a vděčnost za to, co on učil a kým on skutečně je. Jak už jsme zmiňovali, tak sbor nezaložil Pavel, ale jeden z jeho učedníků a je dost možný, že Pavla zde ani osobně neznali všichni. Když se podíváme do 2. kapitoly, do 1. verše, tak tam Pavel píše, rád bych, abyste věděli, jak těžký zápas tu podstupuji pro vás, pro laodikejské a pro ty, kteří mě ani osobně neznají. A navzdory tomu, že Pavel píše i těm, kteří ho nikdy nepoznali, neviděli, tak Pavel zdůrazňuje to, že je potřeba, aby se vypořádali právě tady s tím vlivem gnostických a judaizujících světonázorů a přestali uctívat anděly namísto Ježíše Krista a Boha samotného. To, co je důležité, je to, že Ježíš Kristus je skutečně logos, slovo, v něm a pro něj bylo všechno stvořené, vše, co je na nebi i to, co je na zemi, tak jak můžeme číst v 1. kapitole listu Koloským, jak potom budeme rozebírat i v tom detailu 1. kapitoly za chvíli. S tím můžeme konstatovat to, že Pavel shrnuje, co znamená jeho služba vůči pohanům, podobně jako v listu Efeským, a že je potřeba vypořádat se s těmi věcmi, které nejsou v souladu s učením Ježíše Krista a s tím, že Ježíš Kristus je skutečný pán a to ve všem. Je možno konstatovat, že blud ve sboru v Kolosis měl stejné nebo podobné kořeny jako bludy křesťanů v Galácii, s tím rozdílem, že
v něm, v listu Koloským, byla napadána nebo znevažována osobnost Ježíše Krista a Pavel se vypořádává právě s tím, že vyvyšuje Ježíše Krista a jeho osobu a jakožto Božího syna, jakožto toho, který je především a nadevším a ve kterém všechno je spojeno, když to v Galácii šlo především o spasení ze skutku zákona a z toho, že nelze se vracet k zákonu a mít za to, že tímto způsobem kdokoliv ohromí Boha. Pavel na všechny tyto bludy odpovídá pozitivním vykreslením osobnosti Ježíše Krista, prohlašuje, že každá filozofie i duchovní mocnost, každé obřadnictví, omezení, askeze či cokoliv jiného jsou věcmi druhotnými, druhořadými a ve srovnání s věčnou vznešeností slávu a Ježíše Krista jsou ničím. Toto je důležité tady zmínit a k tomu se jasným způsobem postavit. Hlavní důraz je zde kladen na vykoupení. Vyvrcholením vlastně toho, té první části, která je ve 14. až 22. verši, kdy Pavel vykládá základ christologie, to znamená nauky o Kristu, kdo Ježíš Kristus skutečně je, tak vyvrcholením toho všeho je ohromující a jednoznačné, úžasné prohlášení, že v Ježíši Kristu přebývá všechna plnost božství tělesně. To můžeme vidět ve 2. kapitole v 9. verši, kde to jednoznačně apoštol Pavel vyhlašuje, že nebo v něm přebývá veškerá plnost božství tělesně. V jiném překladu v něm je přece vtělena všechna plnost božství. V každém případě je to to, že v Ježíši Kristu skutečně Bůh poslal svého syna na zem proto, aby žádný, kdo v něho uvěří, nezahynul, měl věčný život a bez Ježíše Krista není vykoupení, není záchrana, není spasení. Pouze a jedině skrze Ježíše Krista. Základní myšlenkou celého dopisu je jistota, že Kristus stačí na všechny lidské potřeby. Že v Ježíši Kristu je všechno to, co potřebujeme tady na zemi, ale i pro věčnost. Že Ježíš Kristus je dokonalým zjevením Božím, přišlým v těle na zem za konkrétním účelem, za to a za tím, aby přinesl spasení a záchranu, tak, jak už bylo od první kapitoly, vlastně od Genesis předpověděno line se to celým Božím slovem a můžeme vidět to, že pouze a jedině Ježíš Kristus mohl naplnit tady ten historický úkol, kterýž to naplnil. Proto Ježíš Kristus je obrazem neviditelného Boha, tak jak můžeme číst v 1. kapitole 15. verši a zároveň se tím budeme za chvíli zabývat, když budeme 1. kapitolu rozebírat dopodrobna, kde je napsaný, on je obraz Boha neviditelného, prvorozeným všeho stvoření, neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebi i na zemi, svět viditelný i neviditelný, jak nebeské trůny, tak i panstva, vlády a mocnosti. Toto všechno nám ukazuje jednu věc a to je to, že v Ježíši Kristu je skutečně všechno to, co je potřeba. Jsou v něm skryty veškeré poklady moudrosti a známosti, tak jak je ve 2. kapitole ve 13. a ve 3. verši a veškeré filozofování bez Krista je zcela prázdné a nemá většího významu. Ježíš Kristus je dostatečným vykupitelem, je dostatečnou hlavou církve, jemu je církev zavázána naprostou poslušností a tak by k tomu měl přistoupit i každý věřící, že Ježíš Kristus je můj pán, král a v něm mám všechno, co potřebuji životu tady na zemi i pro věčnost, protože naše naděje není zakotvena ve věci, které jsou tady na zemi, a naše naděje je zakotvena v nebesích, tak, jak je v 1. kapitole listu Koloským napsáno. Ježíš Kristus je dostačujícím pánem pro všechny národy, skupiny lidské a musí být tedy centrem rozumového, etického i sociálního života lidstva a o tom budeme potom více ve 3. kapitole hovořit, že to má přesah jak do té roviny církve, tak i do roviny osobní. Jen má-li on,
Ježíš Kristus ve všem prvenství, tak může být život člověka dokonalý a plný. A ve skutečnosti jedině tehdy dává život člověka smysl a význam, pokud je zakotven v Ježíši Kristu. Jsem přesvědčen o tom, že v každém člověku, v srdci každého člověka je touha po poznání a smíření s Bohem a že bez tohoto smíření, bez Ježíše Krista, by život člověka vůbec neměl smysl a význam. Poté, co Pavel pozdravil církev v první kapitole, tak vyjádřil i vděčnost za jejich víru, lásku a naději, za jejich neustálý duchovní pokrok a soustředuje se na dvojí hlavní předmět, jednak na správné učení, to je od první kapitole 13. verš až do druhé kapitoly, do 23. verše, a potom praktické napomenutí a pokyny, to je 3. kapitola a 4. kapitola, 6. verš, o tom se budeme zabývat za chviličku. Takže z teologického hlediska Pavel zdůrazňuje pravost a slávu Pána Ježíše Krista. Znova zmíním a vyzdvihnu to, co je v 15. verši, že on je obrazem neviditelného Boha, vtělením plnosti božství, tak jak je ve druhé kapitole v 9. verši, stvořitelem všech věcí, hlavou církve a plně dostačujícím zdrojem našeho spasení. Zatímco Kristus je plně dostatečný, tak koloský blud je naprosto prázdný, klamný, nedostatečný, humanistický, povrchně duchovní a arrogantní a bezmocný proti tělu. A toto všechno je potřeba, aby bylo jasným způsobem s tím naloženo. Budeme se o tom bavit za chvíli ve druhé kapitole Koloským, až budeme podrobněji probírat. V praktických napomenutích, které se můžeme vidět ve 3. a 4. kapitole listu Koloským, tak Pavel nabádá v těchto pokynech k životu založenému na úplné dostatečnosti Krista. Hovoří o tom, že jedině v Kristu může křesťanský život vyrůst do dobré podoby, že nejde o to jenom nějakým způsobem vylepšit svůj život, ale že je důležitý, aby to člověk byl zakotven v Kristu a realita Krista přebývala v křesťanovi a toto musí být patrné nejenom v jeho slovech, ale v jeho chováních, ve vztazích, v domácnosti i v duchovní ukázněnosti. Hlavním tématem je ukázat celého listu Koloským, je ukázat na Kristovu vyvýšenost nad každou lidskou filozofií, nad moralizováním i každým myšlením, které není v souladu s učením a slovy Ježíše Krista. Pro tento list je charakteristický trojí rys. Za prvé, více než kterákoliv jiná kniha Nové smlouvy se list Koloským zaměřuje na dvojí pravdu, jednak pravdu nejvyššího postavení Krista. Nikdo není víc než Ježíš Kristus. Žádný člověk, žádná nauka, žádná filozofie, žádný anděl, nic, co by bylo v kosmu či na zemi, není víc než Ježíš Kristus. Ježíš Kristus je ten nejvyšší. Druhá věc je to, že ta pravda skutečnosti, že věřící má v Kristu všechno potřebné pro život i na zemi, i pro věčnost. Jinými slovy, v Kristu je plnost všeho, v něm máme všechno, co potřebujeme pro život. A z tohoto titulu je potřeba, aby člověk věřící, jeden křesťan, byl člověkem, který je vděčný za to, co už dostal, zároveň i radostný, protože v radosti je nejenom naše síla, ale součást víry, součást naděje a součást vděčnosti je potřeba, aby byla i radost. Tady dávám do pozornosti i vyučování Keita Moora, vícekrát to zmiňoval i senior pastor Jardo Kříž v poslední době, obzvlášť ta jeho poslední série Víra a radost z ledna 2021 je velmi pozbuzující a ukazuje právě na to, že jeden křesťan, tak pokud je věřící, tak je důležité, aby v něm byla radost, pokoj, svoboda a toto všechno je obrovská síla a pomazání, které přináší do jeho života. Druhým rysem je to, že tento list Koloským kategoricky potvrzuje Kristovo plné božství a obsahuje jednu z nejvznešenějších pasáží v Novém zákoně o slávě Ježíše Krista. K tomu se dostaneme za chvíli v první kapitole 15 až 25 a budeme se tím dopodrobna zabývat.
Třetím rysem je to, že někdy bývá považováno za dvojče listu efeským, protože oba jsou si obsahově podobné, byly napsané ve stejnou dobu, ale v podstatě každý je trošku jiným směrem vedený a psaný. A samozřejmě do jiného sboru, i když, jak jsme si říkali, ne příliš daleko od sebe vzdáleného. To, co je potřeba a v tomto obecném shrnutí říci, to, co už jsme asi i zmiňovali, je ve 2. kapitole v 9. verši, možná to přečtu ještě jednou, a to je to, že v něm, v Ježíši Kristu, je vtělena veškerá plnost božství. Jinými slovy, v něm je tělesně přítomná veškerá plnost božství. On je dokonalý a ke všemu dostatečný obraz nejvyššího Boha a toto je věc, která je základní myšlenkou, která je i v listu Koloským i nadále rozvíjena a kterou se budeme zabývat i dále. Takže nyní se budeme zaobírat listem Koloským a osnovou celého listu a následně pak zevrubně probereme jednotlivé kapitoly a jejich souvislosti v rámci celého Božího slova. List Koloským, tak jak je v této osnově nazván a pojmenován s hlavním tématem, tak je Kristova svrchovanost, to znamená, že Kristus je pánem a Kristus je nade vším. Tato je jedna z osnov, který můžete nalézt v různých studijních biblích, slovnicích, výkladových biblích a tak dále. Tady ta patří mezi ty podrobnější. Ukazuje nám, jak v první kapitole, která se vyznačuje důrazem na svrchované prvenství Ježíše Krista, krom pozdravu, díku, vzdání, modlitbou za její duchovní růst, kterou si probereme potom později v rámci první kapitoly, tak ukazuje na Ježíše Krista jako vykupitele, který za nás zaplatil a to plnou cenou vykoupil nás ze smrti do života a zaplatil tu cenu, která v podstatě byla jediná možná k tomu, aby člověk mohl vyjít z otroctví temnoty za panství toho zlého pod do svobody, která je v Ježíši Kristu. A nám ukazuje Ježíše Krista jako pána stvoření, jako hlavu církve, jako smírce všeho, jakožto smírce Koloských s Bohem. Zároveň varuje ve 2. kapitole před bludnými učeními, a to je ta první část. Druhá část, to jsou praktické pokyny pro život věřícího, kuzinám Krista, Ježíše Krista jako pánem nad mravností, dává do pozornosti osobní chování, kdy pokud Ježíš Kristus je náš život, tak to mu musí odpovídat i realita jednání, chování. Ukazuje na to, že je potřeba odhodit starý život hříchu, ukazuje to na tom, že je potřeba svléknout. Pro změnu není potřeba zůstat nahý, ale je potřeba se obléknout, to znamená obléknout nového člověka v Kristu. Zároveň ve 3. kapitole od 18. verše až do 1. verše 4. kapitoly jsou vztahy v domácnosti, v rodině, ve společnosti, mezi manželkami a manželi, mezi dětmi a rodičemi, mezi otroky a pány. A následně potom ve 4. kapitole je jednak ohledně duchovního vlivu, životu v modlitbách, moudrému jednání vůči okolnímu světu, řeči v milosti okořeněné solí a následně potom jsou pozdravy a rozloučení vlastně s celým tím listem jako takovým. Jenom připomenu, že doba a místo vzniku byla v Římě někdy v letech mezi 60 a 62 našeho letopočtu. Nyní se podíváme teda zevrubněji na první kapitolu a rozbor nejdůležitějších míst. A tady můžeme vidět na začátku, že Ježíš je ukázán jakožto skutečně ten, který drží ve všem prvenství a Pavel
poté, co pozdravil církev a vyjádřil vděčnost za jejich víru, za jejich lásku a naději, za jejich neustálý pokrok, to můžeme číst ve třetím, ve čtvrtém verši první kapitoly, tak vlastně se soustřeďuje na to, co je nejdůležitějším poselstvím tohoto listu, a to je vyvýšení Ježíše Krista a zdůraznění nadevší pochybnosti jeho svrchovanosti jako jednorozeného jedinečného Božího syna. Slova Logos v těle přišlo na zem. Možná se jenom zastavím právě v tom, co je v té modlitbě na začátku, v tom díku vzdání, kdy apoštol Pavel, můžeme číst, že neboť jsme slyšeli o vaší víře v Ježíše Krista a o vaší lásce, kterou máte ke všem bratřím, pro naději zakotvenou v nebesích. Naše naděje není zakotvená tady na zemi, ale naše naděje je zakotvená v nebesích a tady to je velmi důležité pro to, abychom nebyli vláčení okolnostmi, ale abychom skutečně hleděli, tak jak je potom i ve třetí kapitole listu Kolským zmíněno, že máme hledět nahoru do nebes, kde sedí Ježíš Kristus po pravici našeho Otce v nebesích, a naše naděje je tedy zakotvená v nebi a zároveň ty hlavní atributy evangelia je láska, zároveň pokoj, zároveň víra a spolu s tím spojená právě naděj, která je v nebesích zakotvená. Pavel tady píše, že Ježíš Kristus vykonal, jakožto v těle přišlý Bůh, Boží vůli, vykonal, dokonal tu Boží vůli, která byla od počátku ustanovená a nemůže být nikým a ničím nahrazen. A on sám, Ježíš Kristus, je ve všem a my máme činit vše, jako bychom to činili našemu pánu. List Kolským je zaměřen právě na Ježíše Krista a skutečnost, že v něm máme všechno, co potřebujeme k plnému a úspěšnému životu tady na zemi, ale i ke všem dostatečnému pro věčnost. Přečteme si s první Kolským nejprve 18. až 21. verš, kde apoštol Pavel píše o Ježíši Kristu, že on je hlava těla církve, který je počátek a prvorozený z mrtvých, aby tak on ve všem prvotnost držel. Poněvadž se zalíbilo Otci, aby v něm všechna plnost přebývala. A skrze něho, aby smířil se sebou všechno, pokoj úvodě skrze krev Ježíše Krista, skrze krev jeho kříže, skrze něj, pravím buď ty věci, které jsou na zemi, ale i ty věci, které jsou v nebi. A i vás, kteří jste dříve byli odcizeni a nepřátelští vůči Bohu svým smýšlením i svými skutky, nyní s ním smířil, když jste ve svém pozemském těle podstoupil smrt, aby vás před Boží tvář přivedl svaté, neposkvrněné a bez úhony. Takže skutečné smíření je možné pouze a jedině skrze Ježíše Krista. Není jiné cesty, nevedou jiné dveře do Božího království, jedině a pouze skrze Ježíše Krista lze přijít do Božího království, jedině pouze a skrze, skrze Ježíše Krista může být člověk smířen s Bohem. Jsem přesvědčen o tom, že v srdci každého člověka je uvnitř touha po smíření s Bohem a právě pouze jedině Ježíš Kristus je tou cestou. Není to žádné jiné náboženství, nelze ani tímto způsobem se žádným jiným náboženstvím vcházet do duchovního obecenství, do duchovního vztahu s tím, že všechny cesty vedou k Bohu a že vlastně jedno, čemu a jak člověk věří, hlavně, že věří v Boha, nevěřte těmto lžím a nesmyslům, ani tomu, když někteří křesťanští představitelé se scházejí s představiteli islámu, hinduismu, buddhismu
a vykonávají jakési duchovní cvičení. S Bohem toto nemá nic společného, protože spasení a záchrana je pouze skrze Ježíše Krista. A i všem těm lidem, kteří věří nějakým jiným způsobem, ať už v Mohameda nebo v nějaký jiný božstva, tak je potřeba ukázat na Ježíše Krista jako na jediného spasitele. Právě v první kapitole Pavel ukazuje v modlitbě na tyto pravdy evangelia, která musí být plně zakotvena v nebesích a která přichází skrze Ježíše Krista. Nehledíme v první řadě na okolnosti, ale na nebeské skutečnosti. A apoštol zdůrazňuje svrchované prvenství Ježíše Krista i to, že Ježíš Kristus je pán ve všem, tedy i v osobních vztazích, v učení, v mravnosti, v každodenním praktickém životě. Ukazuje Ježíše Krista jako vykupitele, který ne za nás zaplatil, jako pána stvoření, jako hlavu církve, jako smírce všeho, jako smírce kolský s Bohem, poukazuje na boží tajemství v Kristu a zdokonalování věřící v Kristu. Snad nejdůležitějším oddílem epištoly jsou verše 1, 14 až 22. Většinu z toho jsme četli i před chvílí, ale přečtu teda ještě ty verše od 14. do 17. verše, nebo 18., které jsme zatím nečetli. V některých biblích můžete jako ten mezi nadpis číst, že to je chvalospěv Kristu. To je například v některých svých biblích toto. A skutečně je to vyvýšení Ježíše Krista. V něm máme vykoupení a odpuštění hříchů. On je obraz Boha neviditelného, prvorozený všeho stvoření, neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebi i na zemi. Svět viditelný i neviditelný, jak nebeské trůny, tak i panstva, vlády a mocnosti, a všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. On je především, on předchází všechno, všechno v něm také spočívá. On je hlavou těla, totiž církve, on je počátek, prvorozený z mrtvých, takže on je ten, jenž má prvenství ve všem. Potom je ten verš, který jsme už vícekrát zmiňovali, že plnost sama se rozhodla v něm přebývat. V jiném překladu je, poněvadž se zalíbilo Otci, aby v něm všechna plnost přebývala. Vůbec je dobré se zaobírat tím, co se Bohu líbí, v čem má Bůh zalíbení. Konec konců to mimo jiný můžeme i na začátku v první kapitole v 6. a 7. verši číst, kdy vlastně jde o to, co Bohu se líbí, a my bychom měli být lidmi, kteří hledají to, co se Bohu líbí, a hledají to, v čem má Bůh zalíbení, a nech i my hledáme a máme zalíbení v tom, co Bohu se líbí. K tomu se dostaneme za chvíličku v rámci té modlitby, která je právě od toho 9. do 12. verše, kterou si potom za chvíličku přečteme, protože tam můžeme toto vidět a číst. Takže Ježíš Kristus není jen osobní spasitel, ale je to hlava církve a pán stvoření i celého vesmíru. Ježíš Kristus je svrchovaným pánem stvoření, vykoupení církve i osobního života. Nyní se podíváme právě na tu modlitbu, kterou můžeme číst v 9. až 12. verši. Tato modlitba se označuje jako jedna ze čtyř velkých Pavlových apoštolských modliteb, která i pro nás může být velkou inspirací, a i pastoři, kteří předtím měli na nějak výklad, ať už epištoly efeským i filipským, tak o těchto modlitbách hovořili. Já bych je chtěl
spojit a dát trochu do kontextu a vyzdvihnout je i jakožto inspiraci i pro naše modlitby. Takže přečteme Koloským 1, 9 až 12. Apoštol Pavel se modlí následujícím způsobem, proto i my od dne, když jsme to uslyšeli, nepřestáváme za vás v modlitbách prosit, abyste plně se vší moudrostí a duchovním pochopením poznali jeho vůli. Tak budete svým životem dělat Pánu čest a stále se mu líbit. Ve všem ponesete ovoce dobrých skutků, budete růst v poznání Boha a z moci jeho božské slávy nabudete síly k trpělivosti a radostné vytrvalosti. A budete děkovat Otci, který vás připravil k účasti na dědictví svatých ve světle. On nás vysvobodil z moci tmy a přenesl do království svého milovaného syna. Další tři podobné modlitby můžeme nalézt v listu Efeským. Efeským 1, 16 až 19, potom 3. kapitola 14 až 19 a Filipským 1, 9 až 11. S ohledem na skutečnost, že těmito modlitbami jsme se zabývali v těch minulých lekcích biblického studia, tak nebudu je nyní číst, nicméně vám je dávám do pozornosti, případně se k ním můžete vrátit a nech jsou inspirací jednak k tomu, jakým způsobem se modlit za svůj vlastní růst, jednak i za druhé lidi. Za druhé lidi, když se modlíme, tak je dobré, abychom se modlili v souladu s Božím slovem a právě tady můžeme nalézt určitý návod. Máme v těch materiálech, který jsem vám posílal, tak 15 vlastně oblastí, kde je zcela legální se modlit, jednak za druhé, jednak i za sebe samotné. Nyní si je projedeme postupně. Jednak to, co tady apoštol Pavel říká hned na začátku, aby porozuměli Boží vůli. To je jedna z nejdůležitějších věcí pro každého člověka, protože pro každého člověka připravil Bůh nějaký plán, nějaký záměr. Ten základní plán je to, aby si byl spasen, aby si byl zachráněn, aby si skončil v Božím království po té, co tvé dny tady na zemi budou sečteny a ukončeny. A to je věc, která je nesmírně důležitá, abychom doběhli svůj běh až do konce, abychom zvítězili a tím vítězstvím je to, že zachováme víru až do konce. Život s Bohem není věc, která by byla během na krátkou trať, ale je to naopak potřeba nějakým způsobem vnímat, takže je to od okamžiku, kdy jsem uvěřil, až do té doby, dokud můj život tady na zemi nebude ukončen anebo nebude vytržení, to znamená, Pán si pro nás nepřijde. Je dost možný, že některých z nás se bude týkat už ta druhá část, ta možná příjemnější a lepší, bude to fantastický zážitek, když určitě, když poletíme vzhůru k nebesím, tak jak Ježíš Kristus byl vzat nahoru, tak někteří z nás dost možná toto zažijí, obzvlášť ty mladší ročníky. A dost možná, že i my středního věku. Takže v každém případě je potřeba porozumět Boží vůle. Další věc je to, aby dosáhli duchovní moudrosti. Za chvíličku si budeme hovořit o tom, že je důležité milovat moudrost, ale moudrost podle Božího slova. Podle Božího slova počátek moudrosti je poznání Hospodina. Podle tohoto světa moudrost je filozofování a filozofie milování moudrosti sice, ale ve většině případů to nemá s tou skutečnou moudrostí nic společného, protože duchovní moudrost je poznání Boží vůle a poznání toho, co Bůh pro člověka připravil. Třetí je to, aby žili, doslova chodili, v tom originále je, aby chodili svatý život, aby chodili po cestách, které se Bohu budou líbit a
které i Pána těší. Faktem je to, co můžeme číst právě v tom 10. verši, že tak budete svým životem dělat Pánu čest a stále se mu líbit. Toto je jedno mé přání, jednak pro mě osobně, jednak to přeju každému z vás, aby si činil to, co Pána těší, aby si měl i zalíbení v tom, co se Bohu líbí, co Pána těší. Tuším, že ve 40. žalmu i David z tohoto se vyznává, tuším, že v 8. verši, že nechť můj život těší Pána, nechť mám zalíbení v tom, co Boha těší a co se Bohu líbí. A toto je i jedna velká radost, když člověk v tomto dokáže spočinout a toto dokáže uchopit. Další je to, abychom nesli ovoce dobrých skutků pro Krista. Dobré skutky jsou velmi důležité, protože Boží slovo říká, ukaž mi víru bez skutků, víra bez skutků je mrtvá, to znamená, že samozřejmě nejsme spaseni ze skutků, ale na druhou stranu, ale jsme spaseni z víry v Ježíše Krista, ale tato víra se musí nějakým způsobem ve skutcích projevit. Pokud se neprojevuje žádným způsobem, tak je to špatné. Důležité je to, aby se prokázala dobrými skutky. Jedna z věcí, za které se vždycky modlím na začátku roku, je to, aby můj život byl lepší na konci toho roku než na začátku. A mělo by být zřejmé a viditelné to, že život člověka se posouvá dopředu, že je tam nějakým způsobem progres. Smutné je to, když u některých křesťanů je to, že na konci roku nebo po nějaké době život třeba vypadá hůře než předtím. Tam je potřeba činit pokání a dát se zpátky na pořádek, aby člověk skutečně odrážel Boží slávu a prvenství Ježíše Krista v našem životě. To souvisí i se Svatým duchem, protože tak víme to, že Ježíš Kristus odešel zpět k Otci, sedí po pravici Boží, přimlouvá se za nás a zároveň poslal Svatého ducha, abychom v něm byli naplněni a posilováni. A tato se i Pavel modlí, aby byli duchovně posilováni Duchem Svatým. Bez Ducha Svatého člověk není schopen naplnit Boží vůli. Bez Ducha Svatého nemůže být radost, spokoj, svoboda, síla v životě křesťana. Proto je dobré se zůstávat nasměrován na Boha. A toto se děje tak, že máme obecenství s Otcem, Synem i Duchem Svatým. Proto je dobré modlit se i v jiných jazycích a doporučuji a pozbuzuji k tomu každého Šangrada, Barada, Sakra, Diakora, da si buďte požehnaní. Další věc je to, aby setrvávali ve víře, ve vytrvalosti. Budeme se o tom bavit ještě ve 3. kapitole, že víra bez vytrvalosti tak nemá naději k tomu, aby mohla dojít do úspěšného konce. To, co je důležité, že dnešní doba je kolikrát instantní a není připravená na to, že je potřeba i kolikrát mít trpělivost, čekat a vydržet na to, než se určité věci uskuteční. Víte to, že Abraham na narození Izáka měl čekat poměrně dost dlouhou dobu. Nakonec se Sárou nevydrželi úplně tak, jak kdyby vydrželi, tak možná věci mohly vypadat dneska úplně jinak na Blízkém východě. A víte to, že nějakým způsobem urychlili, uspíšili nebo snažili se vylepšit ten plán a nakonec to nedobře dopadlo. Proč? Protože nebyli dostatečně trpěliví a vytrvalí a i pro nás je důležité to, abychom zůstávali ve víře a vytrvalosti. Aby jsme byli vděční. Jedna z důležitých věcí dnešní doby je to, aby člověk byl vděčný. Aby byl vděčný, aby byl vděčný Bohu. Abychom potom ve 3. kapitole se o tom Pavel rozepisuje, abychom s vděčností, s radostí oslavovali Pána, schválili Pána, abychom zůstávali v radosti, před chvíli jsem o tom hovořil, a abychom skutečně v radostném očekávání byli, a toto nejde bez vděčnosti. Dokonce je napsaný na jiný místě,
jistě, že Boží vůle pro nás je to, buďte vděční. To znamená, jedna z věcí, ve kterých musí vždycky zůstávat bez ohledu na okolnosti, bez ohledu na to, co se děje, tak musíš zůstávat ve vděčnosti. Nevděční lidé ve skutečnosti nedokáží naplnit Boží vůli a vděčnost vůči nebeskému Otci je základní atribut, nicméně pokud jsi vděčný nebeskému Otci, tak jsi schopen být vděčný na té přirozené rovině, protože vždycky je za co být vděčný. Další věc je to, aby pokračovali v nebeské naději. Tady ty potom věci už můžeme nalézt právě v Efeským, v té první kapitole a třetí kapitole i ve Filipským v první kapitole. A dávám vám to do pozornosti, abyste měli inspiraci pro to, jakým způsobem se modlit, jednak za sebe, ale jednak i za druhé lidi, protože to je velmi povzbuzující. Takže abychom pokračovali v nebeské naději, abychom prožívali blízkost Ježíše Krista. To je důležitá věc, aby si věděl to, že Ježíš Kristus je velmi blízko, je tak blízko, jaké může být, protože kde je? Ve tvém srdci. Pokud máš Ježíše Krista ve svém srdci, tak víš to, že už nikdy nebudeš sám. Nemusíš trpět pocity osamělosti, nemusíš trpět pocity beznaděje, smutku, trápení. Proč? Protože Ježíš Kristus je ve tvém nitru. Duch svatý tě pozbuzuje a posiluje, potěšuje a důležité je to, aby si dokázal takýmto způsobem vnímat i navzdory tíživých okolnostem. Možná si prožili teď v tomto období, kdy jsou různé nemoce, COVID-19 a další věci. Možná nemůžeš třeba navštívit lidi, který by si rád navštívil. Je obtížnější střetávat se, setkávat se s bratřími, sestrami na bohoslužbách. Nicméně využij příležitostí. V úterý a ve čtvrtek jsou příležitosti na Zoomu se senior pastorem, můžeš se modlit, ale důležité je to, aby si byl otevřený pro bratrskou lásku, aby si poznával skutečně Kristovu lásku, tak jak je v tom desátém bodu a tu poznáváme právě skrze blízkost i bratří a sester, když se spolu scházíme na modlitbách a je to užitečné pro nás i pro celou církev. Další věc je to, aby byli naplněni Boží plností. Bůh je úžasný, nádherný, jedinečný a to, co je dobré, aby člověk skutečně přijímal Boží lásku v plnosti. Abychom projevovali lásku a vlídnost druhým. Boží vůle je to, abychom byli vlídní, abychom dokázali milovat druhé lidi. Další věc je to, abychom rozeznali zlo a zlého. V jiném překladu je to, abychom rozeznali, na čem skutečně záleží. To je věc, která je velmi důležitá, která ne vždycky člověk to dokáže správně vyhodnotit, ale skutečně je velmi důležité, abychom dokázali poznat dobro a zlo, abychom se dobro drželi a od zlého utíkali a to nechce nám daří. Abychom byli upřímní a bezúhonní, abychom nedočkavě očekávali návrat Pána. Takže toto všechno je velmi užitečné. Zároveň potom ve čtvrté kapitole je to, aby bylo i volné pole ke kázání a hlásání Krista. V každém případě sílu přijímáme na prvním místě od Pána, tak jak můžeme vidět ve verši 11 a jak je i v listu Filipským ve 4. kapitole napsáno, tato síla je přímo spojená s radostí. Silný člověk se bude radovat z vítězství a díky Bohu máme vždy za co být vděční. A z čeho se radovat bez ohledu na okolnosti, bez ohledu na třeba aktuální situaci, i ve které se nacházíš. Nech tvá situace je co nejlepší, ale a Boží slovo říká, že když je dobrá situace, raduj se. Když je horší, modli se s vděčností i s radostí. Takže tolik první kapitola. Druhá kapitola, kterou vnímám jako skutečně důležitou, jako všechny ostatní v Bibli, tak je především varováním před bludnými učeními, které můžeme nalézt vlastně od 8. kapitoly, od 8. verše 2. kapitoly až po 23. A hlavní problém je vlastně vyučování nikoliv podle Krista. A řešení apoštol Pavel
poukazuje jasně na plnost v Kristu a na to, že Ježíš Kristus je právě odpovědí a že nelze prázdně filozofovat a jenom tak jednat mimo Krista, bez Krista. Jedna z nejhorších věcí je to, když je nábožné jednání nikoli podle Krista a filozofování bez Krista. Jediné řešení je přijmout to, že Ježíš Kristus je skutečně odpovědí vyvýšení Krista a ne to filozofování, ne ty moudrosti a poznání bez Krista, protože všechno a ve všem je Ježíš Kristus. Proto apoštol Pavel Koloské důrazně napomíná, aby si dávali pozor na každého, kdo na tuto pravdu a skutečnost zapomíná. Tak, jak můžeme číst ve druhé kapitole listu Koloským, 3. a 4. verš, kde Pavel říká, chci, abyste byli povzbuzením v srdci a spojení láskou, hluboce pochopili a plně poznali Boží tajemství, jímž je Kristus. V něm jsou skryty všechny poklady moudrosti a poznání. Říkám to proto, aby vás nikdo neoklamal líbivými řečmi. Někde přesvědčivými řečmi, ale důležité je to, aby člověk nechodil podle mudrování, podle prázdných slov na řízeních. Tak jak v 8. verši zase Pavel velmi důrazně varuje a říká, dejte si pozor, aby vás nikdo nesvedl prázdným a klamným filozofováním založeným na lidských bájích, na vesmírných mocnostech a ne na Kristu. Zde se vyskytuje řecké slovo filozofia. Význam je milování moudrosti. A milovat moudrost je velmi dobré a užitečné, ale musí to být moudrost založená na Kristu. Musí to být ta moudrost, o které jsme hovořili před chvílí, že je to počátek, skutečně počátek poznání Hospodina, počátek poznání Boha. Pokud je to učení podle principů živlu tohoto světa, na Serpo Akademii v Budapešti tam učí o tom, že to, co je tady nazvano živly, elementy světa, kosmu, tak toto je vlastně jeden z hlavních znaků gnostického učení a toto všechno vlastně se vztahuje na to vysvětlení, podle kterého se svět jednou rozpadne na nejmenší částice a nebude nic a nebude ani vzkříšení. Toto vlastně ukazuje na různé duchovní bytosti vyučované v gnosticismu, které byly určeny k tomu, aby vládly nad určitými částmi přírody nebo nad určitými oblastmi a tyto nazývali elementárními bytostmi, například duch ohně, vody a tak dále. V knize Zjevení můžeme číst o tom, že jsou anděle, kteří stojí nad vodami, 4 větry, kontinenty i krajinami, a tyto nazývali v gnosticismu duchy elementů, elementy, základy, základní prvky světa. Z listu Koloským vychází najevo, že tyto názory se začaly šířit ve sboru a toto učení se snažilo přivést do společenského vědomí uctívání těchto bytostí a andělů. A Pavel proto upozorňuje Koloské, že v Ježíši Kristu je plnost božskosti, božství a v těle, a jestliže on je hlavou nad každým knížectvím a mocností, tak připojením se nebo podáním se Ježíši Kristu je řešením na to vše. Lidé nepotřebují, aby se seznámili s bytostmi panujícími nad různými dílčími oblastmi a uctívali je, nepotřebují, aby se seznámili s anděli a už vůbec ne, aby uctívali jednotlivé bytosti. Ježíš Kristus je pánem i nade všemi duchovními bytostmi panujícími nad světem a on je jediný hodný uctívání. I z listu Galackým vychází najevo, tady vidíme podobnost, že služba živlům světa, elementům světa vytváří zákon na dodržování dní ve formě zákazů v oblasti stravování v životě lidí, zákona, zachovávání zákona, gnostického, mystického náboženství a toto vše nějakým způsobem se pospojuje
a z tohoto i později vznikla kabala, což je gnostické judaistické náboženství, které je dnes v Izraeli velmi populární. Jeho centrem je město Safed, což je město v severozápadní části Galileje nad Galilejským jezerem. A velmi často se s tím můžete setkat i na řadě míst Izraele. Je dobré si dát pozor i v Jeruzalémě a Izraeli, především na upomínkové předměty, které se pak hodí pouze na rozbití. Poznáte to podle toho, že buď je tam takové to takzvané vševidoucí oko nebo taková kabalistická ruka. Už pár křesťanů se nechalo na toto napálit v domnění, že všechno, co se koupí v Izraeli, tak je svaté a posvěcené. Není tomu tak, pokud je to spojené tady s tím židovským okultismem, protože kabala není nic jiného než židovský okultismus, tak je to zlé a špatné a nenoste si to vůbec domů. Už párkrát jsem napomínal sourozence v Kristu, když jsme byli v Izraeli, že toto nekupovat, na to jsem upozorňoval a když si to koupili, tak pozbuzoval k tomu, že je lépe to vyhodit, než si to domů nosit. Druhým problémem tohoto okultního ducha je to, že uvedl pohanské křesťany pod otroctví zákona. Podstatou tohoto učení je to, že člověk musí být takzvaně zadobře s těmito elementárními duchy, jako je oheň, voda, a musí dodržovat různá nařízení a přikázání. Pavel proti tomu říká, že ti, kteří zemřeli s Kristem, ti doslova vymřeli ze živlů, z elementů tohoto světa. Ten, kdo zemřel s Kristem, zemřel tomuto světu, nemusí mu sloužit a nemusí se podrobovat těmto záležitostem, protože nemá žádný dobrý duchovní význam dodržování stravovacích nebo jiných zvyků spojených s touto okultní praktikou. Přece jenom do sboru v Římě Pavel psal určitý rady, co se týká stravování, nicméně to psal židům s ortodoxním pozadím a nemá to kontext, nemá to souvislost s tím, co na tomto místě Pavel velmi odsuzuje a velmi příkře proti tomu vystupuje. Pavel vyslovuje jasným způsobem, že ti lidé, kteří dodržují právě ty novoluní svátky i přikázání, co se týká jídla, asketismu, trápení těla, uctívání andělů, tak vlastně mají tendenci potom upadnout do okultismu, do křesťanského okultismu a Pavel jasným způsobem toto zatracuje, zavrhuje a upozorňuje je na to, že je nutné, aby se připojili ke Kristu, jedině Kristus je hlava, ať se váží jedině k hlavě a ne k žádným těm živlům světa. Tady v podstatě i můžeme vidět přímý poukaz na římskokatolický kult svatých, protože hlásí uctívání právě elementů živů světa v takové pokřesťanské formě, kde elementy živly světa pojmenovali podle různých svatých. Například patroně horníků, kadeřníků, různých jiných zaměstnání, dokonce i prostitutek nebo oblastí míst, které se spojují s elementy světa. Celé to uctívání svatých je vlastně jeden křesťanský okultismus a toto všechno slouží k odtržnutí se od hlavy, od Ježíše Krista a kult kolským jasným způsobem vyvrací kult svatých jakožto nástroj od toho zlého. Ďábel byl natolik mazaný a lstivý, že když nedokázal prosadit tento okultní způsob chápání věcí po pohanské, té judaistické linii, tak to zkusil a v podstatě úspěšně prosadil pod křesťanskými jmény, kdy v římskokatolické organizaci můžeme vidět to, že tam toto bují ve velkým a tam se to rozjelo a skrze představitele římské katolické organizace se podařilo právě prosadit to, že lidé pod domněním, že uctívají Boha, tak uctívají právě tady ty kulty, který jasným způsobem apoštol Pavel označuje za zlé, falešné, za to, čemu je potřeba se vyhnout a co je potřeba, aby člověk jasným způsobem odmítl. Jasným způsobem Boží slovo vybízí k tomu, aby jsme měli
nový život v Kristu Ježíši, tak jak je napsané v 6. kapitole a té 2. kapitole, žijte v Ježíši Kristu, v Kristu Ježíši, když jste ho přijali jako pána. V něm zapuste kořeny, na něm postavte základy, pevně se držte víry, jak jste v ní byli vyučeni a znovu vzdávajte je. Díky. Zase jsme u vděčnosti a v poslední době i v minulosti senior pastor vícekrát hovořil o tom, že jeden křesťan musí být kořenovým křesťanem. Kořeny je potřeba, aby byly zapuštěny do Krista, aby člověk byl skutečně člověkem nebo křesťanem, který stojí v Ježíši Kristu, aby si dal pozor na filozofování, na lež, na to, co je od Krista odtrženo a kde Ježíš Kristus není v centru všeho. Je potřeba odmítnout bludaře a nenechat se zatáhnout do veškerých těch učení, které jsou proti Kristu přímo postavené. Takže to bychom měli druhou kapitolu. Takže třetí kapitola listu Koloským nám začíná tím, že apoštol Pavel konstatuje, že když jsme byli zkříšeni s Kristem, takhle máme hledat to, co je nad námi, to, co je v nebi, kde Kristus sedí na pravici Boží. K tomu směřujte a ne k pozemským věcem. Takže Pavel konstatuje tu pravdu a tu skutečnost, že Ježíš Kristus vstal z mrtvých, sedí po pravici Boží, přimlouvá se za nás a k tomuto je potřeba, abychom směřovali, ve všem Ježíši Kristu důvěřovali a na něj se spoléhali. Zároveň ve verši 3 připomíná to, že jsme zemřeli spolu s Kristem a náš život je spolu s Kristem skryt v Bohu. Ukazuje i na tu skutečnost, kterou Ježíš Kristus sám prohlašoval, a to je potřeba, že je potřeba zapřít svoji duši, zemřít starému člověku. Konec konců v 5. až 9. verši apoštol Pavel ukazuje na to, že je potřeba umrtvit své pozemské sklony a svléknout starého člověka. Mimo jiné tady uvádí smilstvo, necudnost, vášeň, zlou touhu, hrabivost, což je zajímavé, v jiném překladu je lakomství, a toto nazývá modloslužbou. V podstatě modloslužba je všechno, co se snaží vytlačit nebo potlačit prvenství Ježíše Krista a Boha samotného z našeho srdce, z našeho života. A je pravda, že právě láska k penězům, a ne peníze sami o sobě, ale láska k penězům je to, co je velmi chytlavé na člověka, a Bůh je žárlivě milujícím Bohem a nedovolí, aby beztrestně někdo či něco mělo v našem životě prvotnost a to místo, které právem náleží Bohu. Když je tady zmínka o tom, co je potřeba vysvléci, v tom 9. verši je napsané svlečte ze sebe starého člověka, tak je potřeba zase pro změnu si obléci, a to obléci nového člověka. Není dobré, aby člověk zůstal nahý, ale je potřeba obléci se, a to, na co je položen důraz, je to, že Ježíš Kristus je právě tím, kdo nám dává všechno to, co potřebujeme k životu, a k tomu, jakým způsobem je dobré být nějakým způsobem oblečen a jak jednat a chovat se. Toto máme ve verších 10 až 17. Oblečte nového člověka, který dochází pravého poznání, když se obnovuje podle obrazu svého stvořitele. Potom už není řek, žid, obřezaný, neobřezaný, ale všechno a ve všem je Kristus. Důraz je znovu položen na Krista. Zase je to o tom, že i náš mravní život, náš osobní život je položen do Ježíše Krista. Můžeme tady vidět pravidla určitá pro svatý život, pro jeden posvěcený život, a klade důraz na to, že je potřeba se navzájem snášet a odpouštět si, tak jak je uvedeno ve 13. verši, snášejte se navzájem a odpouštějte si, má-li kdo něco proti druhému, jako pán odpustil vám, odpouštějte i vy. Jinými slovy, v podstatě si nemůžeš dovolit neodpustit, protože pán v
také nějakým způsobem nevybírá si u tebe, že tohle ti odpustím, toto ti neodpustím. V podstatě cokoliv zlého by člověk učinil a požádal Pána o odpuštění a v jeho srdci by nebylo postoj zlý vůči Duchu Svatému, a tak Boží slovo hovoří o tom, že Bůh je natolik milosrdný, natolik dobrotivý a natolik milující, že odpustí, a tím pádem i my, když někdo nám ublíží, tak je na místě, abychom i my odpustili. Toto v podstatě všechno musí být propojeno láskou, která je pojivem a která je i cílem našeho počínání a bez které by všechno bylo prázdné, beze smyslu a bez cíle. Víra i naděje jsou důležité duchovní dary, ale nejdůležitější ze všeho to, co zůstává na věky, je láska. Tady jenom zmíním tři věci ještě, které jsou konec konců i ve skriptech více rozebrány. Jedna věc je to, že nechť pokoj, Boží pokoj, ať vládne ve vašich srdcích. O vděčnosti už jsme hovořili a zároveň důraz na to, že všechno, cokoliv děláte, mluvíte, tak čiňte, jako byste Pánu činili. Cokoliv, o čem se rozhodujeme, tak je důležité, abychom byli ochotní se rozhodovat podle Božího pokoje. Za cokoliv, co činíš, tak by si měl být připraven a schopen se modlit. A když se za to modlíš, tak rozpoznávej, jakým způsobem Duch Svatý svědčí ve tvém srdci. Jestli je tam pokoj, anebo nervozita, jestli tam to, že víš, že Bůh je v tom s tebou, tak potom není problém, potom můžeš jednat. Samozřejmě první kritérium a základní měřítko je, jestli je to v souladu s Božím slovem, jestli je to v souladu s tím, co Bůh zjevil v psaném Božím slově. Pokud ano, tak je to dobré, nicméně i nadále je dobré mít zjevenou Boží vůli pro svůj život a tam už můžou být různý niance pro každého člověku trochu něco jiného, právě v závislosti na tom, aby si měl v tom pokoj, aby si měl v tom ujištění o tom, že Bůh v tom bude s tebou, aby si prožíval Boží blízkost, pokoj, radost v jistotě, že činíš Boží vůli, že Bůh je na tvé straně. Konec konců i apoštol Pavel, když jednal, tak hledal to, co má rozhodovat i v jeho srdci, a to je právě Boží pokoj. Konec konců Boží slovo nás vybízí k tomu, abychom byli vděční. Nemáme a nemusíme být vděční za všechno. Jsou věci, za které ani nemůže být vděčný, jestli je někdo ti ublížil, může být vděčný za to, že ti ublížil, ale může být vděčný za všech okolností, dokonce i když ti ublížil. Když apoštol Pavel se Silasem byli ve vězení, tak nebyli vděční za to vězení samotný, ale na druhou stranu i v té okolnosti, i v tomto období mohli být vděční. A jak se to projevovalo? Tím, že oslovovali Pána, zpívali a radovali se a Bůh jim je vysvobodil. Dále ve zbytku kapitoly hovoří Pavel o posunutí autority v rodině, v práci. Zajímavé je to, že Pavel, i když nebyl ženatý, tak dává jasný řád pravidla. Je to o tom, že duchovní autorita, ten dar, který byl dán, tak může mluvit i do těchto věcí, jak skrze Ducha Svatého, skrze to, že Bůh ho k tomu vedl. Cokoliv, co činíte, činíte celou duší jako Pánu, to můžeme potom číst ve 23. verši a dále. Takže třetí kapitola je velmi dobrá, užitečná právě z toho titulu, že nám dává praktické rady do našeho života v rodinách, v manželství, ve vztahu k vůči dětem, ve vztahu k vůči podřízeným, a toto se potom přesouvá i do čtvrté kapitoly, kdy v úvodu Pavel pozbuzuje ke spravedlivému jednání právě ve vztahu k podřízenému. Někteří tvrdí, že to je právě kvůli tomu, že by se třeba mohly i role vyměnit a potom by se mu to také mohlo vrátit, to, jakým způsobem on jednal. Takže je to v souladu a v kontextu s tím, že máme jednat tak, abychom činili to, co bychom případně i my chtěli, aby činili vůči nám druzí. Potom je tam věc, která se týká modlitby, že v modlitbě máme být vytrvalí, vděční a bdělí.
zmiňoval jsem to už na začátku, že vytrvalost, vděčnost a bdělost je velmi důležitá. Já bych se jenom pozastavil u výrazu bdělost, řecky Gregoreo, a to znamená být duchovně bdělý a ostražitý. Faktem je to, že v našich krajinách je poměrně silný duch nemodlení se a tam přichází probuzení, tam přichází průlom, kde lidé toto prolomí, kde se začnou modlit a kde zůstávají na modlitbách. A nechť jsou církve milosti známé tím, že lidé se tam modlí pravidelně, silně, pod pomazáním Ducha Svatého. Je pravda, že takové místo, že jsou místa a jsou období, kde je lehčí a snadnější se modlit než jindy a jinde. A jedno z takových míst, kde je dobré a celkem samo se tam modlí, tak je Jeruzalém. Vždycky, když přijdu do Jeruzaléma, tak tam člověk se velmi snadno modlí na Olivový hoře, u Zdinářku. Na jiných místech se člověk také snadno a dobře a trefně modlí, ale je pravda, že obecně v našich krajinách člověk musí se soustředit, musí právě se ukáznit a musí být bdělý, to znamená odstranit různý rušivý elementy, toto všechno ze svého života, tak, aby modlitba mohla být účinná, průlomová, aby otevírala dveře, tak, jak tady i apoštol Pavel píše. Naše řeč má být i laskavá. Na závěr Pavel uzavírá celý ten list pozdravy, vzpomíná Marka, Barnabáše, a toto ukazuje i na to, že Marek v podstatě se dostal do blízkosti opět apoštola Pavla, že se vztahy narovnali, zároveň i vzpomíná Epafra, a nakonec v 18. verši je potvrzená skutečnost, kterou jsme rozebírali a definovali v úvodu, a to je ta skutečnost, že Pavel psal z vězení, psal v největší pravděpodobnosti z Říma a rozhodně je autorem jak listu Koloským, tak i listu Efeským. Takže v závěru bych jenom chtěl vám poděkovat za pozornost, pozbudit vás k tomu, abyste studovali písma, abyste studovali epištoly, abyste v tom měli zalíbení a radost, abyste se radovali z toho, že můžeme číst Boží slovo, že ho můžeme studovat a že můžeme nad ním přemýšlet. Je dobré si i ty epištoly přečíst v souvislosti, v kuse, nejenom ty jednotlivé verše, a i to pro vás nechtě požehnáním. Přeji všechno dobré a pevné zdraví, pokoj, radost, potěšení ve Svatém Duchu, a co vám daří, a loučím se a někdy příště na viděnou, na slyšenost. Mějte se dobře. Bůh vám žehnej.